Čus lidi, tady Richie a Miky a dneska vám ukážeme člověka, který tady s náma skákal ještě dřív, než jste nás vůbec mohli pořádně znát. Takže jdem na to! Lidi, abychom uvedli video na pravou míru, dneska si jedeme zaskákat do Hop Areny společně s člověkem, který tady s náma byl úplně od samých začátku, ale bohužel hodně z vás asi vůbec nezná, protože byl v prvních videích, kde jsme třeba měli na tomhle kanále asi 200 odběratel, takže je to velká změna po tom, co nás tady je teď skoro 161 tisíc. Každopádně, pokud nás ještě neodebíráte, rozhodně tam hoďte teď like. Pro spoustu takových videí točíme parkourový videa, zábavný videa, takže si to nenechte uniknout. Bude tady na tomhle kanále ještě spoustu zábavy. Hrozně se na Lukyho těším, protože já jsem ho osobně neviděl skoro 3 roky, vůbec nevím ani co teďkon dělá. A jinak omlouváme se, že jsme tady dneska jenom takhle s Mikym a teda ještě s Matesem. Pozdrav. Protože Honza je ještě v Itálii a Mařas ve škole, nebudem to zdržovat. Užijte si tohle video, hoďte like, pokud se vám takovýhle videa líbí. Přejeme hezký den. Čus. Tak lidi, omlouváme se, bylo to fakt spontánní, nevzali jsme se ani zrcadlovku, takže to točíme všechno teď na iPhone, takže doufám, že i tak se vám to video bude líbit. Pokud jo, napište nám, že ta kvalita je v pohodě. Lukino, zdar. Čau, chlape. To je frajer. Tak jo, tady je ten Luky, o kterém jsme mluvili teďko. A jak dlouho jsme se my třeba spolu viděli? To jo, hlavně nemusím. Já asi 3 roky podle. Protože to je 3 roky, co takhle děláme. Základ každého parkouristy, každého freedama je, teda backflip. Luky ho dřív uměli na zemi, tak nám ukáže vykon na trampušce a troufli si pak na zemi, backflip. Já hodě, to bylo rovnou na zemi. Dobré, co ještě? A skáčeš takhle ještě nomé třeba backflip jen tak, nebo jak to? Ale jo, backflip jo. A to je prostor, všude, vždycky. Vždycky můžete dělat backflip. Tak jo, jdeme další věc, takže dáme nějaký kombo. Frontflip do frontflip. Ukaž. Dobrý, že jsem měl neskušený. Myslíš, že je dobrý? Všechno je nebo první. To je právě o té orientaci, jo? Hezky. Jinak Luky s náma, dřív když jsme skákali všechno na zemi, takže na trampolínách je to asi taky pro něj taková novinka, že jo? A jinak Luky s náma hodně workoutil, takže dělal všechny takový ty bojky, co my jsme ani nikdy neuměli, front levery a tak, to třeba ještě dáváš? Jo, jo, to jsem si zkoušel, musím na prázdniny a v pohodě. Dáš to ještě na mý ruce? Já si myslím, že to mohlo jít, pojďme to. Hezky. Nice. Jsem zakopl. Frontlever je fakt těžká věc lidi, takže pokud někdo z vás to dokáže, napište to do komentářů. Jsem na to zvědavý. A Luky je borec, takže jdeme dál. Tak aby jsme tady neflipovali, tak zkusíme nějaký parkour, takže zkusíme double kong přes tuhle kostku. Jo,
Jo, tak to bylo zajímavé. A mě potřeba tu trampolínu k tomu. Ale jak jsme říkali, že Luky hlavně workoutil, tak vím, že nás dá desky. Ve stolice určitě. Já už jsem mohl všichni nás trochu. Já ji furt neumím, takže v pohodě. It was at this moment he knew. He fucked up. Věc, který nás Luky asi vždycky porazí, a to je prostě stojka. Má tam ten balans, má tam tu sílu. Píšte nám schválně, jak dlouho dokážete stojku vydržet vy. A jdeme na další věc. Tak jo, jak jsme říkali, Luky tady s náma byl úplně od začátku. První otázka je teďkonc na tebe. Co vlastně děláš teďkonc, když už tolik neskáčeš? Nebo spíš, jestli si pamatuješ, proč jsme nějak přestali školu tolik skákat? Přestali jsme z toho důvodu, že jsem začal se starat o školu než o sport. Vzhledem k tomu, že jsem se chtěl dostat na medicínu, což se mi zrovna štěstí povedlo, ale bohužel sport to odnesl, takže trénuju fakt minimálně. Ale tak vidíte, pořád ten backflip, co stačí na to, abyste zbalili holku má. A jinak je ve třetím ročníku už teď z té školy, kam se chtěl dostat, jo? Takže úplně super, my Luky mu fandíme. Já už jsem věděl v té době, když jsme vlastně přestávali skákat, tak my jsme se nerozešli nějak ve špatném nebo tak, prostě jsme jenom říkali, že my s klukama jsme chtěli jít do toho naplno, Luky chtěl v té době jít prostě po té škole a jemu to vyšlo, nám to vyšlo, každý teď děláme něco a uvidíme, jak se to vyvine i do budoucnosti. Jediný sport, který teď dělám, je v podstatě lezení. To mám jednou týdně akorát, což je taky málo, ale aspoň něco. Tak udržuje se pěkně. Snažím se. Další otázka je teda, co říkáš na to, nebo jak kam se to Primu vyvinulo? Protože pokud, jak si pamatuješ, když jsme začínali, to bylo jenom tak ze strany. Měli jsme nějakých 200 obyvatelů a točili jsme tak prostě jako pro zábavu, že jsme se spíš jako kamarádi chtěli zaskákat. Ale čekal bys někdy, že se z toho vyvine něco takového, jako že máme teď 161 000 odběratelů. Žádáme akce po celé České republice a skáčeme, že to má. Takhle, já bych řekl, že na ty vaše schopnosti, jaký máte, tak si to popularitu rozhodně zasloužíte. To určitě. Vidím obrovský zlepšení. Jestli jsem vás neviděl třeba většího tři roky, tak vidím, že ten progres je obrovský. Je to super. Jenom trošku s opatrností. To musíme. No. Láskavě. To mě překvapilo, když jsem jel takhle tak jako na kole, v jedné zastávce, všude symboly Freemu. Jako fakt jsem to nečekal a jako překvapilo mě to a spíš příjemně. No ale lidi jinak, jestli někdo zprejujete, tak to vám rovnou zakazujeme, na to se vykašlete. To nedělejte. Ale si klidně nalepte na svůj mobil nebo tak, ale nemusíte to nikam rvát všude. Dělejte to klidně na Facebooku, jakože nás odobíráte a tak, ale... Odsaď pocaď. Jasně tak. Ještě jedna otázka, jaký jsou teď tvoje třeba plány? Jakoby máš určitě dodělat školu a potom určitě máš nějaký ještě další osobní? No, můj plán je takový, že když dostuduju, tak zase se chci aspoň trošku věnovat tomu sportu. Máš kombinovat je to dost těžké. Ono je asi určitě také těžký prostě ta škola, kterou máš, jakoby, a co tě třeba motivuje k tomu to studovat a zvládat to všechno. To bys třeba poradil lidem, třeba, který by chtěli studovat? Jakoby, ale nejde jim třeba tolik to učení, tak co je na motivuje k tomu, aby to zvládali. Tak. V podstatě, pokud má člověk pevnou vůli, tak je schopen se udržet na té škole velmi dobře. Já mám kamarády, kteří mají tak neskutečnou výdrž, že jsou schopni učit se fakt jako do noci a stávat brzo, aby to všechno stíhali a taky to jde. Učí se každý den teda? Určitě musíš. Já si třeba pamatuju, jsem ještě já chodil do školy, jsem se kolikrát vydali v autobuse a prostě vždycky jsme na autobuse a furt koukáme do knížky a pak nemá čas fakt na nic. To. Ze školy do školy. To trošku nepříjemně je to, že i ten kontakt s kamarádama je taky dost omezený. Takže jako, když s někým se vydám, tak je to právě Miky aspoň trošku a i tak je to jednou za rok. Každopádně Luky mu držíme palce, díky, že jsi s náma přišel zaskákat, bylo to super. Já takže držím palce vám, ať vám to vychází, já věřím, že to bude dobře. My držíme palce vám, takže pokud chcete studovat nebo skákat sporty, odebírejte tenhle kanál a mějte se hezky. My jdeme ještě doskákat tady to video, chceš říct tam něco? Ne. Jdeme doskákat tohle video a zatím čus. Jako lidi, jenom taková vložka. Doktoři mi říkali, že po tom mým úrazu s patou v životě nebudu chodit. Každopádně teď 3 měsíce po úraze chodím. A dneska jdeme poprvé skočit zase double backflip. Takže držte palce. No.
Lidi, tohle je úplný závěr videa. Ještě jednou moc krát děkujeme Lukimu, že jsi s náma přišel zaskákat, bylo to libový. Jinak hlavní myšlenka toho videa je teda to, abyste měli pevnou vůli. A i pokud chcete skákat, ať už chcete dosáhnout v životě čehokoliv, ať už chcete studovat, zvládnout nějaký těžký úkoly, co pro vás v životě čekají, musíte mít pevnou vůli a máte na tom každý den. Stejně jako my, stejně jako Luky se školou. Mějte se hezky a loučí s váma tým, ten nejsilnější tým na českém internetu.